a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji učtivě. Děkuji učtivě, dobrý večer. Já vám řeknu, co jsem teď zažil na webu teďko, jak se všude píše o tom, jak se šetří, protože není proud, elektřina, plyn a nevím, co všecko. A já najednou vidím titulek, jak dobře ušetřit se sušičkou při sušení prádla. Ale tam bylo v titulku se sušičkou, to mě taky zaujalo, protože sušička, pokud jí máte, to je kolo, který fouká teplej vzduch, furt to fouká, až to dofouká, protože je to suchý. A mě napadlo, co tam je za technický trik, že můžu tím sušením s tou sušičkou ušetřit. Jsem si říkal, co to je? Jsem to otevřel, ten článek, a tam bylo napsáno, povězte prádlo na šňůry a otevřte okna a dveře. A to, jako, tak měli napsat, nesušte v sušičce, to stačilo. Bylo úplně zavádějící. A druhý titulek, který mě zaujal, bylo, že starší ženy jsou spokojený s mladými muži, no tak dobře, starší muži jsou spokojený s mladými ženami taky. A tam byl najednou titulek, že mnoho mladých žen říká, že starší muž je daleko lepší. No tak to mě zaujalo. Jsem si říkal, v čem? A tam byl jediný důvod, že prej nehraje hry. No to bych měl přestat hrát hry kvůli tomu, jo.